místo. Daniel Juncker je na čtvrté pozici. Třetí vítězství Mercedesu také v téhle sezóně a teď už můžeme sledovat Marka Wittmanna. Poslední pravá. A teď levá do cílové rovinky. Čtyři vítězství v letošní sezóně. Trochu zajímavá statistika, buď stupně vítězů, nebo buď vítězství, anebo žádné stupně vítězů. Takhle to bylo v podání Marka Wittmanna. Marko Wittmann je v cíli a je novým šampionem DTM pro sezónu 2014. BMW po roční odmlce má znovu nejlepšího jezdce v téhleté prestižní sérii cestovních vozů. Tak a okamžitě slzy v očích Marka Wittmanna, naprosto pochopitelná a přirozená reakce. Možná tohle nebyl jeho nejlepší závod v letošní sezóně, ale jel přesně to, co potřeboval. Znovu v bodované desítce. Už je to jasné. Marko Wittmann je dalším mužem, který je šampionem DTM. No a podívejte se, tady další emoce, protože Jens Marquardt ještě gratuloval. Well, I didn't do a job, they did a job, Marco did a job, the team, everybody. Fantastic, fantastic. Tough race today, really hot out there. A lot to talk about afterwards, but in the end it doesn't count. We won the championship. Marco won the championship, and this is fantastic. Phenomenal. Go celebrate. Congratulations. Back to you guys. No a tým RMG dovezl tedy Marka Wittmanna k titulu šampiona, tým, kterému se v předchozích dvou sezónách příliš nedařilo. Pochopitelná radost také na boxové zdi u Mercedesu. A beru zpět, mám pocit, že jsem se spletl, že jsem říkal, že jsme viděli v záběrech rodiče Pascala Wehrlein, ne, byli to samozřejmě rodiče Marka Wittmanna, kterým tam Jens Marquardt gratuloval. Říkal, že možná je tady spousta věcí, o kterých by se dalo po tomhle závodě mluvit, ale nakonec to všechno smazalo to, že BMW má titul. Ta je maminka Marka Wittmanna. His mother said she's very, very proud, absolutely happy, obviously. And did you think that he could make it today? Haben Sie damit gerechnet, dass er es heute schafft? Wir haben es gehofft, es war schwer, durch das Regen noch. Also wir waren ein wenig so im Zwiespalt, aber umso besser ist es jetzt. Absolut, herzlichen Glückwunsch. Obviously, she said they were hoping he would make it today, but they weren't quite sure. But he did. He is the new champ 2014. No, doufali v to, že Marko získá titul už tady, i když se nebyli úplně jistí. Každopádně, už je to pravda. Ještě nezbytná pouza na střeše vozu pro fotografy. První z těch projevů radosti každého jezdce, který získá takhle velký úspěch. No a Marko Wittmann je tam na té, řekněme, Victory Lane s třemi nejlepšími jezdci dnešního závodu, protože i na něj pochopitelně musí být soustředěna obrovská pozornost. Tady ještě jednou ta radost na střeše M4 DTM. Už jsem to říkal, že loni skončil osmý v celkovém hodnocení šampionátu. Už jsem zmiňoval i to, že dlouho jsme neznali šampiona takhle dlouho dopředu. Tak a Marko Wittmann už je u mikrofonu. Yes, here he is, the new champion Marko Wittmann, obviously just hugging his mother. Such an emotional moment, tears flowing. Obviously, I don't want to interrupt there right now, but here he is, the new DTM champ 2014. Marco, just quickly, how happy could you be? Amazing, amazing feelings. It was a tough race, very, very difficult. I tried to stay out of contact with everybody, but
Yeah, just amazing. So many emotions. Finally we did it and it's just great. This really was your masterpiece today. Yeah, for sure. It was great. Congratulations. Go celebrate. Slyšeli jste sami, že spousta emocí. Back to you guys. Snažil se v závodě zůstat mimo jakýkoliv kontakt s někým ze soupeřů, protože věděl, že to by samozřejmě jeho cestu za titulem výrazně komplikovalo. Ale nakonec říká neuvěřitelné, neuvěřitelné, ale skutečné. Celá řada jezdců, kteří dosáhli na titul šampiona DTM, v těch prvních chvílích říkala, já si možná až za chvíli teprve uvědomím, čeho jsem dosáhl. A myslím si, že něco podobného to bude i v podání Marka Wittmanna. Tady vidíte, jak vypadá pořadí v bodované desítce. První dvě místa patří Mercedesům, Audi na třetí pozici. Znovu tedy bez vítězství a myslím si, že tenhle ten strašák napříč týmy Audi, ať už je to Abt, ať už je to Rosberg, anebo Phoenix, začíná narůstat do velkých rozměrů. Zandvoort, to je okruh, na kterém se v minulosti Audi vždy dařilo. Získávali tam nejpřesvědčivější vítězství v dobách, kdy ještě závodili dvě značky pouze v DTM. Možná tam by se Audi mohlo dočkat, protože myslím si, že při posledním závodě sezóny na Hockenheimringu tam už to zase bude mít Audi o něco těžší. Slyšíte také aplaus zaplněné hlavní tribuny. Na své podstatě jediného místa, které je obsazené diváky tady na Lausitzringu, jenže ona ta hlavní tribuna na oválu, to je sakra velká tribuna a navíc z ní vidíte celou trať, pokud sedíte v těch vyšších řadách. Tady potvrzeno, že Marco Wittmann má na svém kontě po dnešním závodě 128 bodů a protože v těch posledních dvou je k dispozici pouze 50, už jej nikdo nedokáže dostihnout. Christian Fiettori se druhým místem posunul přes Matiase Extrema a Eduarda Mortaru a vlastně i přes Mikea Rockenfellera. Tady si Marco Wittmann ještě gratuluje se svým otcem, tam závodní inženýr. Viděli jste také připravená trička. A tohle je hezký obrázek, který ukazuje tu hlavní tribunu přímo naproti boxům tady na Lausitzringu. Jak jsem říkal, když sedíte dostatečně vysoko, vidíte celou trať, když sedíte nízko, jste zase tak blízko vozům, jako asi na žádném jiném okruhu, možná na Nürburgringu, i když to taky není pravda. Tak a teď už je u mikrofonu vítěz dnešního závodu Pascal Wehrlein. I mean, from what moment on did you know you're gonna rock this? When we changed to option tires, I think I increased a bit the gap to Christian and yeah, then it was just driving it home. I was always quicker and just at the end, the 10 last laps, my engineer told me, slow down a bit, drive it home and yeah, that's it. Quite honestly, you look so calm. What is going on inside of you? Yeah, I'm quite happy inside. I hope so. Yeah, it was amazing. The whole weekend, I mean, yesterday, in free practice, it was not that good. In qualifying, I did the pole, and in the race, it was quite tricky at the start. Yeah, but then at the end, we won. Thanks to the team, I think they did an amazing job. Pit stop went well, strategy was good, so I cannot complain today. And do you think it's a change of generations? It's youngster time. You, the youngest winner, and Wittmann, the youngest champion ever. Yeah, maybe. Hopefully. All right, well, tak to byl a very Pascal happy Wehrlein, Pascal, který even though ani nevypadal, že by měl takovou much, radost, ale říkal, že sure, uvnitř je velmi šťastný. Tak jste to slyšeli, nakonec Pascal Wehrlein nejmladším vítězem závodu DTM a Marco Wittmann nejmladším šampionem. Myslel jsem si, že bude jedním z těch vůbec nejmladších, ale že úplně. Ale statistici to mají určitě dobře spočítané.
V každém případě vraťme se k tomu rozhovoru s Pascalem Wehrlein, který říkal, že ve chvíli, kdy přezul na měkkou sadu sliků, tak už si byl tím vítězstvím téměř jistý, protože věděl, že je rychlejší než Christian Fietoris. Držel si patřičný odstup od něj a posledních 10 kol mu jeho inženýr říkal zpomal, prostě dovez auto do cíle. Vypadá to dobře. A...